Právě jsem dorazil a je to tady docela dobrý, teda. Lepší zahradu jsem ještě v životě neviděl. Moc pěkný. Byl hotel v centru Singapuru, jsem si docela dobrý a teďka následuje přesun na ostrov. To se těším. Jo, tak jsem se normálně dočkal. Ty kolíci tady jsou. A dostal jsem i na přivítanou welcome drink. Ráda. Trochu jiná botanická.